Jiří Jarošík s Tomášem Hunalem udělali zajímavou věc, protože okamžitě povolali zpátky do A týmu Jana Reska, toho času 39letého hráče, který skončil s profi kariérou, teď hrával občas za Bčko, stará se o mládež v Teplicích. Najednou byl povolán zpět a po 15 minutách dal gól. Můžeme si tu branku přiblížit a Mílo, co mi na to řekneš, jako jak podle tebe musí být složitý se zase vrátit do toho totálního kolotoče? Tak já jsem viděl první interview, kdy Jiří Jarošík, to bylo ve zprávách, mám pocit, a on tam říkal něco v tom duchu, že je mu jedno, jestli je to mladý nebo starý, že chce hladový hráče, že chce prostě lidi, kteří jako tomu klubu budou dávat víc než jenom prostě, že to je jako profi práce. Mm-hmm. A v tuhle tu chvíli vlastně to, co udělal, mi přijde jako logický, že tam vzal nějakého zkušenáře, který ještě tomu klubu chce něco dát, a jak je vidět, tak to nebyla úplná náhoda, takže tahle ta strategie dá dohromady všechno, co má ruce, ano, ale chce hrát za ten klub, jako je dobrá. Já se jenom teda připomínám, co se říkal Láďa, že je skvělý, že konečně v lize jsou také mladí trenéři, protože ty zbylí a s úctou všechny známe už. Aha. Je to s podivem. Já jsem seděl s Honzou Reskem, když ukončil kariéru, seděli jsme spolu na kafi v Chabrech, že jo, dělali jsme velký rozhovor, vzpomínali jsme na celou jeho kariéru bohatou, že jo. A k nám chodí do studia jako expert, jo. Ne, jasně. A on byl rozhodnutý teda ne na 100%, ještě navíc, jo, že už toho má plný zuby prostě a tak dál. Zase na druhou stranu, on je takový přírodňák, on má velkou výhodu v tom, že on se udržuje poměrně lehce v kondici. Takový jako atyp, myslím tou postavou a vůbec takovým tím fyzickým založením a prostě jednoduše se mu naskočí do toho, jo? Když ho prostě Jirka poprosí, ale pomohl bys mi tady na Slovácku. A on může, že dám gol. Jo, mají zraněné, že, Teplice, hodně. No to jo, a ty jsi potkával se s ním na hřišti? Ano, potkával. Už není tak rychlej, ne? Nebo? Hlavně šedivej, jsem potkal se zápasem. Je hrozně šedivý. Má víc vlasů. Má nevím, víc vlasů, nevím, jak je to možný. On je, má víc vlasů, ale je víc šedivý, takže, ale vždycky ne, to je sranda. To je to značka dobrý fotbalistu. A Láďo, asi takhle starší hráč, 39 let, když do toho zpátky naskočí, musí dostávat nějaké úlevy, ne, v tréninku? Asi jo, no, ale podívejte Jágra. Ten si naopak přidává, takže no. Já to nechám, tam se kloužou, fotbal je těžší na nohy, to musím říct, ale... A hlavně hokejista se projede 20 vteřin a jede zpátky tak, na střídačku. Tak, 39, už je to věk, ale jako starý není, jo. U nás už se píše ve 30 veterán, ve 32 už pomalu mrtvola, takže tam jsem já byl na vrcholu, si myslím, tenkrát, když to vemu zpětně. A myslím si, že tyhle hráči jsou důležitý, a jenomže o nich začínáme psát už jako o matadorech a už to není hezký. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.